Ahoj, ahoj vy všichni hudební příznivci. Po roce jsme opět tady na obrazovkách regionální televize LTV+. Ahoj, ahoj, to je vlastně taková rekapitulace. Jedno ahoj za Pavlu, jedno za mě, jmenovitě Ondru. Tak a teď dohromady. Ahoj! Také letos vás budeme zásobovat informacemi, překvapovat a dávat tipy na akce. A hlavně vás budeme bavit. Každý týden pro vás připravíme novou půlhodinku zaměřenou na regionální hudební scénu. V prvních 3 dílech se seznámíme s českými vítězi loňské hudební soutěže Finefest, kterou pořádal Dům kultury Akord v Ostravě Zábřehu. Diváckou soutěž, u které probíhalo hlasování na internetu, vyhrála Staroboleslavská Mastaba. A porota potom dále vybrala panenky z Frýdku Místku a memoáry z Karviné. Ale panenky, prosím tě, Pavle, jaké panenky? Normálně kapela Dolls in the Factory z Frýdku Místku. Dobrá, tak panenky v továrně, no. Jako první vám ale představíme Mastabu a ti mají opravdu proříznuté kytary. Podle svých vlastních slov kluci hrají nějaký black and roll, ale já si myslím, podle mě to je spíš nějaký takový metal, říznutý. Ale to není všechno. My se podíváme ještě na finále soutěže Boom Cupu do ostravského klubu Hudební bazar. A v hudebním technickém okénku odborných rad se dozvíte něco o propojovacích kabelech. Ale teď rychle pár novinek. Tak jdeme na to. Když se řekne Bratři v triku, většině se asi vybaví legendární studio loutkového filmu. O filmu teď řeč nebude, ovšem členové stejnojmenné karvinské kapely se pro tento název tak jako tak rozhodli z lásky ke studiu, kde vznikaly geniální české kreslené filmy. Bratři v triku se dali dohromady v roce 92, prošli řadou změn, včetně toho, že bubeníka jim rockový fičák zavál až do USA. Měnili taky styl až k tomu, kterému dnes říkají rock crossover. Moc fajn se to poslouchá a vy si to můžete přijít ověřit na Valentína, čili 14. února do havířovského klubu Stolárna, kde spolu s nimi vystoupí taky Salamandra, Perpety a Panther. Way Out, otrocky přeloženo Cesta ven, je název bruntálské alternativ rockové kapely, která o sobě dává vědět zhruba 5 let a cestu ven z těžkých amatérských začátků mají kluci už určitě za sebou. Nedávno se moc líbili divákům i porodcům ostravského Boom Cupu a jen těsně jim uniklo finále. Vy si můžete na Bendzonu poslechnout jejich album Běh na dlouhou trať, které vznikalo v druhé polovině loňského roku v ostravském studiu Mrož. Už to tak vypadá, že plesová sezóna se nevyhne ani rockerům. Buď se svět zbláznil, anebo je akce nazvaná Tradiční ples Svobodného rádia Hudební bazar s podtitulem tentokrát opravdu noblesní, další recesí impresária skvělého rockového klubu Hudební bazar Jirky Zahuty a jemu blízkých pařmenů. B je správně. Rozhodně se zdá, že v sobotu 23. února bude vhodné na bazaráckém plese být. Pozor, vstup pouze ve společenském. Já bych ještě k novinkám doplnila, že se rozjela další hudební soutěž. Ano, nám dobře známá Radegast Líheň. Reportáží z finále jsme vlastně zakončili naši loňskou 6dílnou epopej. Jedna hudební soutěž začíná, druhá končí a my jsme byli u obou. V klubu Hudební bazar proběhlo finále 11. ročníku Boom Cupu a o možnost zahrát si na festival Colors Ostrava si to rozdalo brněnské jemně ironické trio a Coolers z Hradce. A teď já zase opravím tebe. Gentle Irony Trio a The Coolers. Tak jo, dobře, soutěž začala 4. září a proběhlo 16 kol plus 2 semifinále a do soutěže se přihlásilo celkem 48 kapel z celé České republiky. Všechna kola, včetně semifinále a finále, proběhla v ostravském klubu Hudební bazar. No a kdo vyhrál, to už vám prozradí naše reportáž. Boom Cup 2012 to je především ten úžasný klub Hudební bazar, nejstarší klub v Ostravě a klub v pravém slova smyslu. To je první věc. A druhý pocit, to je dnešní večer, obě dvě kapely a kapela The Coolers, která předvedla naprostý obrat o 180 stupňů od toho minulého týdne, kdy tady prostě zasádila prostě těžké rockové tóny a najednou přijela kapela, která by mohla klidně vystoupit na portě, nemusela by se vůbec stydět, ale taky by se vůbec nemusela stydět hrát s Nirvánou vedle sebe Unplugged, takže to je můj pocit z dnešního večera. What is a crime that needs a punishment? What is a lie when it's a soul? No, asi začnu tím finále, protože ty bezprostřední dojmy jsou nejposlednější a nejlépe se pamatují. Já jsem uvažoval, jak se k tomu postavit. Něco se líbilo na tom, že obě dvě kapely dneska předvedly to, že mají radost z hudby. Je to takové klišé, ale ta radost z hudby z nich jako určitě číšela a to je dobře.
A já se akorát musím teď rozmyslet, která radost mi udělala více osobně radost, protože jsem takových 50/50. Jak jsme se bavili, není to 10-0. Není to rozhodně 10-0 a je to, oba dva ty soubory byly velice vyrovnané. A bezprostřední dojmy z celého bunkapu jsou takové, že pro mě by letos nebyl jeden vítěz, ale třeba 4. Dojem je úplně skvělý, byl to nádherný koncert a rozhodně to neskončilo 10-0, je to těžké rozhodování, protože obě ty kapely prostě přinesly něco zajímavého, něco, co je opravdu cenné. Obě vlastně předvedly skvělý výkon s nějakým handicapem. Obě kapely nebyly kompletní, obě kapely museli jakýmsi způsobem improvizovat a skvěle se s tím vypořádali, takže to je možná velmi dobrý dojem z letošního Boomcupu, že ti finalisté, kteří se dostali úplně nejdál, se prostě dokáží vypořádat z nepřízní osudu, dokáží zahrát třeba i v jiné sestavě o chuzení, o bubeníka, o zpěvačku, dokáží to. Jsou to výborní muzikanti, skvělé kapely. Obě dvě jsou handicapované, protože ta první kapela nemá s sebou výbornou zpěvačku, která v předchozím semifinále dominovala v trojhlasech. Druhá kapela nemá bubeníka, hraje něco úplně jiného, dokonce hrají něco, co nikdy nehráli, ale předvedli úžasný muzikantský výkon. Já mám pocit, že platí to rčení, že hrozny v lisu vydávají ze sebe to nejlepší a že dneska opravdu předvedli výborný výkon. Je to velmi těžké rozhodování, já jsem sám zvědavý na výsledek poroty. Písnička o tom, že někdy může nastat vnitřním putí. A já si myslím, že stejně vždycky ta semifinále a to finále je vyvrcholení té soutěže. Takže je to něco, co asi utkví nejvíc v paměti. A pro mě třeba dneska Coolers, kteří opravdu přijeli bez bubeníka, s kytaristou se zlomenou nohou, hráli akusticky, zatímco minule tady byl Big Beat, ještě před týdnem, a hráli vlastně ty též písničky v úplně jiných aranžmách. Je to asi nejsilnější dojem. Vždycky tě pod mě najdu letmým dotykem. Světlo světa spatříš jen, když ti to dovolím. Každý jsme na jiném konci stejného světa. Chceš mi pít krev ve chvíli nevhodný. Krok za krokem více s tebou splétám. Já jsem čekal ten výkon ze semifinále, že bude zopakován. Já jsem netušil nic o těch chybějících hráčích. Já jsem nevěděl, že ty kapely přijedou bez výrazných osobností. Jsem překvapen tím, jak si s tím dokázali poradit. Oni řekli to sami, že poprvé hrají bez bubeníka, že nikdy ještě takhle nevystoupili. Je to velká odvaha, je to velká úcta k divákům, ale je to velký důkaz jejich muzikantských schopností. To, co dneska předvedli, to byla ukázka toho, co v nich opravdu je. Ta první kapela byla také výborná, je to něco úplně jiného. Já jsem opravdu rád, že tohle finále má takovou úroveň. Myslím si, že obě dvě kapely můžou úplně klidně hrát na Colorsech a získají si velkou přízeň diváků. Jako jeden z 8 členů poroty budu čekat na výsledek, napjatě. Z tebe věci podivný ve mně, jak se den co den žádnej směr hejbe, moc hejbe, yeah, yeah, yeah. Já pořád si víc. Já budu muset jeden diplomek za chvilinku odložit na těch Colors letošních, totiž bude hrát pouze tahle kapela. Coolers! Je poprvé, co jsem něco vyhrál. Ale kapela taky. Takže děkujeme mnohokrát.
Super, samozřejmě nadšení, děkujeme moc, úžasný, těšíme se na Karlsruhe Ostrava, budeme určitě hrát i tady, takže když se potkáme, budeme nadšený. Reportáž to byla docela krátká, ale protože jsme natočili podstatnou část obou koncertů, tak se v některém dalším díle můžete těšit, že obě kapely vyspovídáme. Pavlo, říká ti něco jméno Braun? No jasně, Jan Petro alias Braun, majitel hudebního světa a hybatel ostravské hudební scény. A Pavlo, říká ti něco takové slovo Jack? A myslíš Jack rozparovač nebo Jack jako audiokonektor? B je správně. No ale já znám taky další koncovky. Tak třeba malý Jack, Canon, Cinch nebo Speakon. No tak to jsi mě teda docela uzemnila s tou elektřinou. Promiň, prosím tě, jak to jako ženská takhle můžeš vědět všechno? To víš, v klubu Lennon začínáš jako barmanka a pak povýšíš na kabeláře. No někdo v tom chaosu už prostě musel udělat pořádek. Bohužel to vydrželo jen do prvního koncertu. No tak to já si tě ale tady taky někdy vyspovídám. Já jsem zatím jenom tak diváky naváděl na náš další příspěvek, spíše pravidelné takové technicko-hudební okénko, ve kterém právě Jan Petro alias Braun bude hovořit o všem, co k moderní hudbě po té technické stránce patří. No a začínáme právě audiokabely. Dobrý den, drazí hudební přátelé. Na dnešní den jsem si pro vás připravil ochutnávku, kde si budeme povídat o kabelech. Bude to takové malé hudební okénko. Jmenuji se Jan Petro, ale většina ostravské hudební veřejnosti mě zná pod přízviskem Braun. Co se týče kabelů, propojování jednotlivých zařízení mezi sebou, začneme dneska u kabelů, kterým se říká někdy neodborně nebo méně odborně reprokabely. Jsou to kabely, takzvané silové, kterými se propojí zesilovače s reprosoustavami a v dnešní době se používají především konektory Speakon, které vypadají takto, jako tento konektor, který máte v záběru, a liší se samozřejmě délkou a průřezem. Čím větší výkon v kabelu vedeme, tím silnější může být průřez. Kromě dnes již standardních kabelů Speakon, které vidíme zde, se mohou používat například pro propojení kytarových zesilovačů s kytarovým reproboxem, kabely s konektory jack na koncích, tady tyto, to znamená reprokabely jack-jack, opět různé délky. A tady máme ještě další standardní kabely se standardními konektory pro propojení výkonových zesilovačů a reprosoustav. Teď se mrkneme na loňský Finefest, Žralok ve zdi, Treska, Civilní obrana. Nebo Forest Jump, Moment a Mentalita lidstva. Tohleto všechno jsou názvy kapel, které se přihlásily do soutěže o nejlepší amatérskou hudební skupinu pořádanou Domem kultury Akord v Ostravě Zábřehu. Nakonec se na webových stránkách www.fine-fest.eu přihlásilo 96 kapel z Česka a Polska. No a diváckou soutěž, jak už jsme říkali, vyhráli metaláci Mastaba ze Staré Boleslavy. A porota k ním přidala 2 kapely. Skupinu Dolls in the Factory z Frýdku Místku a kapelu Memoáry z Karviné. My jsme natáčeli loni na podzim v klubu Akord. A proto pro vás máme připraveny rozhovory s vítězi, okořeněné jejich písničkami z koncertu. A začínáme Mastabou.
První kapela, kterou vám v rámci Fine Festu představujeme, se jmenuje Mastaba. Ahoj kapelo. Prosím vás, co je to za jméno Mastaba? Co to znamená? Mastaba je vlastně název egyptské hrobky pyramidového typu. Jak jste vlastně se dali dokupy? Jaká je historie kapely? Historie je taková, že když nám bylo nějakých 12, ještě tak tady s bubeníkem, s Liborem Králem, jsme začali nějakým způsobem hrát. Byla jsme taková sklepní kapela, pak byla nějaká pauza, pak jsme si prostě po x letech řekli, zhruba v roce 2006 začneme hrát znova. Od té doby vlastně fungujeme do dneška s lehkýma změnama v kapele. No. Byli tady asi tři kytaristi, kteří se vystřídali, jeden zpěvák odešel a teď už v té sestavě fungujeme asi 2 roky. Jaká je současná sestava teda? Současná sestava je, že Radek Ruchý zpěv, Dan Molnár solová kytara, Libor Král bicí, Jirka Johnny Honzátko provodná kytara, a jsem Martin hraju na basu a občas tam něco nakřičím taky. No. Čím jste vlastně v civilu? Co je vlastně vaše zaměstnání? Celkem vtipný. Vtipná otázka. No, tak já třeba vedu lidi. Ale tuhle kapelu ne teda, tady máme manažera a velitele. No, tak Dan je, já nevím, dělá rukama ve skladu, já trošku podnikám tady. Ožírám lidi. Ten podniká ožíráním lidí a ten podniká rukama, no. My jsme to možná mysleli, jak je to snadné nebo těžké naopak prostě scházet se na zkoušky, kolik těch zkoušek třeba týdně potřebujete, nebo jestli máte na to dost času nebo ne, jak vám to prostě funguje, ten váš civilní život s tou kapelou dohromady? Ale to je někdy problém skloubit docela, ale jako se nás to baví, tak se snažíme prostě aspoň minimálně jednou, někdy 2krát, záleží, jestli se hraje, nebo jestli se chystá nějaká nová věc, nebo natáčení desky, tak aspoň minimálně 1-2krát týdně se sejít, no. A jako stačí, jo? No, někdy jo, někdy ne, no. A když by si lidi na vás chtěli někam zajít, jako kam by měli jít, jak často hrajete a kde? No, někdy hrajeme 3krát za měsíc, někdy zase třeba měsíc nehrajeme a vychází to třeba v průměru 2krát za měsíc, 2krát, 3krát, no. A je to většinou Praha, okolí, ale někdy zavítáme do jižních Čech, někdy i nějaký sever, teď jsme zrovna tady. Jako spíš Praha, okolí, no, střední Čechy.
taková většinou neoblíbená otázka pro kapelu, ale celkem nutná, abychom se nějak domluvili. Jak byste nazvali svůj styl? Co vy to vlastně hrajete? To se kolikrát členové kapely mezi sebou nezhodnou, ale já bych chtěl vidět styl, anebo třeba nějaké vzory, podle kterých jste se... My to nevíme. My jsme dřív říkali, že hrajeme takový jako temný, jakoby rock and roll, tak jsme tomu začali říkat black and roll, jako po anglicku. A jako prostě hrajeme takový rock metal, no. Dá se říct takový prostě svěžnější big beat, takový asi styl, který se nedá nějak blíž specifikovat, no. Prolíná každej, spoustu směrů. No. To je těžký dneska. No, asi každý si tomu nějak začne říkat, jak chce, no. To je nejlepší. Je celkem raritou v poslední době, že zpívá někdo česky. To jste si vybrali, nebo to tak prostě jako vzniklo, protože máte českýho textaře, který odmítá angličtinu? Ne, já se angličtinu teprve učím, takže až se ji naučím, tak budeme zpívat anglicky. Ne, to není pravda, my chceme zpívat česky, my jsme srdcaři, takže určitě čeština a... Protože hrdý česky. Jo, určitě. Co byste považovali za svoje třeba takové zatím největší úspěchy v kariéře kapely? Co se vám nejvíc povedlo, nebo na co jste nejvíc hrdí, pyšní? Tak asi to, že jsme se zahráli po boku, tak říkají zvučných jmén, jako je Crucifix, Debustrol, Thor, prostě jako lepších kapel na festivalech, no. A teď chystáme desku a to nás teprve čeká, a to si myslím, že bude takový jakoby zatím vrchol, se dá říct trochu kariéry naší, no. No určitě chceme poděkovat všem fanouškům, že nás dostali na Fine Fest, protože to je jeden z vrcholů natočit DVDčko. Je super věc, takže děkujeme. Tak možná do toho budoucna ještě nějaké plány, jako co znamená, co vás třeba čeká tento rok, příští rok, jako do čeho se chystáte vrhnout? No kromě nový desky, tak bychom chtěli se podívat někam, tak říkají za hranici všedních dnů, někam mimo Českou republiku, tak snad se nám to povede. Jsou v plánu nějaký koncerty snad dokonce v Polsku a možná i na Ukrajině, tak uvidíme, jak to dopadne, no. Jestli se to bude dát realizovat vůbec. Tak, no. Je to všechno o financích dneska, o nějakých sponzorech. Moc držíme palce. Díky moc. Díky moc. Díky.
Jo, tak nám to rychle uběhlo. Sledujte nás zase příště, bude ještě více muziky. A taky nové rubriky. Aha, jak tak koukám, tak navíc ještě od příštího magazínu to bude celé ve verších. No, a samozřejmě koncerty, reportáže, muzikantské tipy a vychytávky. A jako bonus my dva. Pavla a Ondra. Ahoj. Ahoj.